teď. Dobré ráno, milí přátelé z Black Lotusu. Zdravíme vás opět u další sady. Je to tak? A čeká nás nový korset Magic 2020? Ano, přesně tak. Korset, který už nikdy neměl být a už zase dvakrát nebo třikrát byl. Dvakrát? No, byl až do desáté edice se to číslovalo, pak se to od Magic 2010 se to začalo řešit roky do 2015, jestli se mi paměť nešálí. No. Pak jednou řekli, že další už nebude a proto dali Origins jako původní nějaký. Ano. A pak to pár let nebylo. A pak zase 19 bylo. A 19 už byla. No, takže vidíte to, návrat ztraceného syna. Návrat ztraceného syna, je to tak. No a tak já pamatuju korsety dost extrémní, typu pátá edice, to byla asi nejhorší, kdy ty karty moc nešly hrát a třeba Sealed Deck by si s tím rozhodně nedal. Ano. A ti, co hráli pro Tour Sealed Deck Visions pátá edice, tak asi moc šťastní nebyli. Ale Pro Tour, já bych tam hral cokoliv, i Mariáš. No to je jako jo, ale ono to nebylo moc hratelný, jo? Ta edice měla asi 450 karet a většina z toho byly hrozný, takže když jsi jako rozbalil něco broken, tak třeba nevydral z disk, to bylo super, a když jsi rozbalil něco jako za 8 a ne 8-4 bez textu, tak jsi moc šťastný nebyl. No. Ale nezabije ti to blesk. No, rozhodně. No, a, takže, takže prostě to bylo to jiný a dneska bych řekl, že ty korsety jsou dost pěkný. Posunulo se to. No, vyvíjí se to. Já bych řekl, že od snaží se. M15 se mě to bavilo hrát. Mm-hmm. To je dobře, že se ti s tím baví hrát. Já si vzpomínám, že jsem myslím v Brightonu hrál 9-0 na formátu, kde byla nejlepší karta za bílé a za 5 many 3-5 bez textu. Takže mám jisté zkušenosti s těma formátama. Ano. A je to skill intenziv. Musíš vědět, jestli tam dáš bíra 2-2 nebo 2 bíry. Bír. To je strašné slovo. No. Špatnou výslovnost. On je z Mešešuce. No. Takže prostě mi přijde, že ty karty v posledních těch korsetech jsou pěkný a že udělali takový, že se snaží, aby ty základní nebo ty boční sety byly něčím zajímavý, jakoby nějakýma interakcemi přes barvy, jako jsou různý. Myslím, že Radka, budeš pokračovat, Alary, byly prostě zajímavý. A ten korset je takový prostě úplně klasický Magic, s tím, že prostě jsou tam těch pět barev interagujících a nic moc extra, ale pořád to má něco takového, jako aby to bylo zábavné na draftování, aby tam byly nové pěkné karty a aby mohli si obhájit, že udělají několik reprintů. Tak. To obhajovali. Tak, no. Ale řekni nám, co tady by naši diváci měli vidět, že je něco nového. Tak to, co je nového, je páteční pre-release. Ano. To mě zastavilo úplně, jsem si říkal, výborně, konečně se bude hrát už pátek. Ano. Vzpomínám si, že jsme dělávali noční prevka od půlnoci 00:01, jsme to spouštili, že jo. A takže teď je dovolený od 3 hodin. Od 3 hodin v pátek toho lokálního času, jo, takže ne od 3 hodin třeba v Japonsku, to byste si zahrali taky od té půlnoci skoro, od 20. No, takže prostě od 3 hodin místního času, dobře, jo. Tak to je jako... Proč ne, že jo? No, takže i dává u nás to variabilitu, je to tak, u nás je, v podstatě můžete si od 6 hodin, myslím, že 5 koleček a do půlnoci skončíme. Ono ty noční prevka byly něčím zajímavý, na druhé straně se to podle mě vypotřebovalo samo o sobě. A potom dělat další prevko, nebo předpokládat, že někdo, když skončí v 5 hodin ráno, že přijde na 10 hodin na další prevko, nebyla moc. Já jsem to dělal, býval jsem dost mrtvý a neděla většinou stala za houby. Takže jsem byl rád, že to jako jsme to nechali. Jo, to znamená, že jako mělo to svoje výhody, jo, někteří si to velmi užili na zemi, v leže, nebo v jiných pozicích, které jsou obvyklé pro některé stavy. Jo, takže jako proč ne? Já si myslím, že to je super a v tuto chvíli nikdo v podstatě nemůže říct, že si nenajde na to čas, pokud není na 14-denní dovolené v Grónsku, tak si můžete zajít prakticky kdekoliv, i v té Itálii určitě najdete nějakou herničku, kde si můžete zahrát a pobavit se s místními o tom, jaká ta nová sada je a zahrát si. Je to tak, já si myslím, že prostě jste někde na Dovče a máte v dosahu civilizace, tak si můžete prostě zajít zahrát někdy. Ano, ano. Rozhodně doporučujeme. Sada vypadá dobře,
připadá mě, já jsem si dal zatím dvě prvka na nějaké aréně, připadá mě prostě jakoby zábavná a fakt je to takový klasický Magic, prostě snažil jsem se hrát dvě barvy a můžete trochu něco společného, tak asi všechno se s tím dá udělat, ale prostě ty karty interagujou, mají i ty komony a účka, prostě mají dost textu, aby to byla zábava a to je to, co mi přijde, že jako je důležité. A Arnošt mi řekl ráno jednu věc, která je v Magicu normální, měl na draft na steel deckovánu na 3-0 a dal klasicky 0-3. No tak ne, tak prostě arena je aspoň na tom prvku, na tom formátu taková, že hrajete na jedno vítězství a když prostě nepoložíte čtvrtou zemi a máte všechno na ruce za 4, tak prostě prohrajete, no to je jednoduchý. No. A krása Magicu. Je to tak, no a tak to se stává, to jako mě nějak netrápí, jenom mě to pobavilo, že jsem si chtěl zahrát s novou sadou, dal jsem si 5 her, nebo 6 her a dostal jsem 1-5 a radši jsem to vypnul. A ještě radši jsi to vypnul. Tak. Pojedeme tak na to. Klasický formát Arnošt, nebo připravíš nás na něco jiného? No tak nový ability nejsou. Co je nový, je návrat Protection From. Uh-huh. Já si vzpomínám, že to odstranili z Magicu tak před 5-6 lety a no, že se slovy, že to je příliš složitý a moc textu a že to má vlastně spoustu věcí, které to umíš. A co tam je Protection From? No barvy, normálně klasický, jo? Protection From Black, Protection From Red a tak dále. Asi. Jo, prostě klasický. A nevím, jestli budeme opakovat, co je to protekce? No klidně to zopakuj, chceš to zopakovat? No to je možná důležitý před prvkem, jako pro někteří to nejsou, tak co s tím nemůžete dělat? Nemůžete to blokovat tou kvalitou, jako čili má Protection From Red, tak by to nemůžete blokovat červenými potvorami. Ano. Nemůžete to cílit červenými zdroji, červeným equipmentem. Damage z toho zdroje se preventujou. Ano, no, a to je všechno. To je všechno, že? Mm-hmm. Řekl jsem to celé. Jo. No. Tři věci nějaký. Tak jo. Jo, takže tak. A my jedeme v klasickém formátu a nakonec si tam připravil Arnošt pro nás pro rýšu jednu třešničku. Tak, Planeswalkři. Je to stejně jako minulý korset, to znamená 5 Planeswalkrů, každý v té jedné barvě, je to mytik vždycky. A pak jsou tam teda někteří navíc, ale jako ten základ je 5 mytických Planeswalkrů, každý v jedné barvě. Jo. Z Chandry si dělali z těch malých někteří srandu, že to vypadá jak Pokémoni. Jakože tam to je tolik, nebo? Ne, že to jsou takový ty obrázky, tady ta ne, ale tam ty menší. Jo, menší. Ty menší. No, ale tak jako, textu, tak jako, no tak má to něco umět, no, za 6 man už jako to nesmí být skantrováno, nemůže být skantrováno. No, to mi přijde pěkný, že vlastně to je první Planeswalker, který má statickou abilitu mimo ten War of the Spark. Aha. A sice jako takovouhle jednoduchou, ale prostě máte jistotu, že jednou ji použijete, no. Jo. No? No a co jsem zaregistroval na nějakých fórech, je dotaz, jestli ten emblem může mít víckrát. Jo, když dá +2 a pak ještě jednou +2, no, už by nemohl, že? Nemohl. Jasně, no. Dostanete další emblem, vlastně, no. Ale bude to dělat dvakrát, že? No jasně. Dá se to dvakrát na stack, to je super, můžete to vkládat mezi sebe další věci a... Já už jsem viděl, až nevím, u kterého Planeswalkera, někdo měl jako emblem dvakrát jednoho Planeswalkera. Mm-hmm. Jo, prostě no, máte vaši otvory, jsou +2, indestructible, spousta textu, no vlastně. Tak prostě jo, tak to máte dvakrát, no, no co? Mm-hmm. No. Dává to nějaký plošňáček, to tam vidím, když jsme začali u té Chandry. Plošňáček do všech non-elementálních potvor za 3. No, to bude na tomto formátu asi relevantní, protože těch elementálů v tom se tu je dost hodně. Takže to je takový plošňáček, sice ano, ale ne do všeho. Je faktem, že zrovna červená těch elementálů má hodně, takže to je ještě vlastně dobrý, že vlastně si nevyklidíte vlastní stůl, ale většinou budete klidit ten soupeřův, takže to je o to silnější. Jo, dávejte se na to pozor, čtěte i u soupeře. Je to tak. A druhá věc je teda, že to umí zastřelit potvoru nebo Planeswalkera. Uh-huh. Ještě to je vlastně incinery, takže se to exiluje, což asi vampíři, kteří tam skáčou z hrobu, tak to ocení. Tak... Ano, ty to už neocení, ti se budou dívat z lavičky. To je pořád. Out of pit. No jako fakt to umí hodně a myslím si, že to je constructed potenciál. Jak já normálně 6-manový karty moc jako nemám rád, tak tohle je takovej level 6-manový. No ty končíš oforsky, to je za 5, já ti rozumím. No jsem hrál člověče. Tyjo, já jsem zatím hra přemýšlel, říkal jsem si, že... Já jsem tady hrál nějaký modern, že jo? No. A říkal jsem si, že prostě po 4 měsících držím v ruce jiný formát než standard nebo limited. A šlo to na tobě vidět. Byl jsi krupěje tvého potu, si přemýšlel, tak to vzal jsem si, aby se pochopili, vzal jsem si UV kontrol, nebylo to úplně nejjednodušší nahraní, když nemáte nahráno vůbec nic, ale jo, prostě bylo to dobrý. Byl prostě skoro mezi slepým jednookým králem, ale nakonec byl až ve 4. No, ale to není důležité, pojďme zpět ke kartičkám. Takže mi připadá jako, že to je dobrý, že na takový formát jako je standard, prostě takovýhle Planeswalker oceníte, umí to hodně. My jsme říkali vždycky kvalita, umí se to obránit, tenhle se umí obránit na několik cest, umí dát vrata nebo prostě nějakou verzi plošňáku.
střílet. A to vlastně jediný, a vždycky, co... a vždycky se tam dostane. No, a vždycky prostě jako by toho soupeře do dlouhodobém horizontu tím zabijete. Nezapomínejte pravidlově na to, že v okamžiku, kdy se sešlete, tak jako majitel pořád máte prioritu. Takže prosím vás, potom tam nesesílejte další potvoru nebo něco jiného hned použít, ať pořád si tu prioritu podržíte. Tak, ale to jsme se tady už bavili několikrát, že prostě já, když něco sesílám... Opakování je matka moudrosti. A mám to na steku, tak se na to reagovat nedá, pak první, co dělám, použiju plus dva, řekněme. Ano. A soupeř má na steku svůj emblem, pak ho může zabít, ale emblem už tam zůstane. Tak. Výjimku udělám, landu položit můžete. Stejným způsobem hraju černýho Sorina třeba. Aha. Jo, položím, vytáhnu z hrobu vampíra za minus tři. Jo. Vampír král, ne z hrobu, kamaráde, z ruky. Já jsem blbej. Ty nečíst. Já tady v tomhle místě mám náš krásný přístroj na odezírání toho, a jsem zapomněl, že to dělá něco. A já vím, a dával to tam svatý Petr, že? Do toho. Ale proč jsem si, myslel? Ale to jsem si celou dobu myslel, že tam jako Grey. No vidíš to. Čtu a, to... a proto vidíš mě. To je, prosím vás, milí přátelé, to je asi jediná karta, kterou jsem si přečetl, jsem dvacítky. Skoro. A proto jsem o ní diskutoval a říkali jsme, že moc těch vampírů mi tam jako nebude. No, počkej, ale je tam ten velký Nocturnus třeba, proto jsem si myslel, že by se mohl jako hrát na modernu. Na modernu, já si myslím, že to je super karta na standard. Jednak na standardu je hodně vampírů, kteří vlastně byli a teď se nehráli třeba poslední půl rok, ale předtím vampíři se hráli. Mm-hmm. Je tam ten vampíří lord černobílej, černobílej, ano. A je hodně takových, prostě začíná to Savana Hlavenem za jednu bílou 2-1. Aha. On má flying, myslím, 10 permanentů nebo takového. A to se hraje normálně v bílý magru. A pak tak jsou různě takové. Ty v podstatě v tom kole položíš ho, ještě položíš potvoru a dáš mu jako kdyby žetlák, že takže může být v podstatě jo. Nemusíš nějakou velkou asi toho a vampira. Jsou ty černobílí, který jsou prostě z, jakoby za dvěma jedna jedna zaplat život líznu. No ale pak je ten velký, většině z ruky. Pětimanovej, a který lížeš za počet vampírů, který jsou na stole. Aha, to ne, to ani neznám. Coming to play effect. Jo, aha. 4-4 za 5. Nespomínám si, člověče. Hrálo se to na Constructed normálně. Nová sada ještě není v knihovně. No to je Rival of Ixalan právě, že to se jako už nějakou dobu nehrálo. Jo, tak to mi právě přijde, a co jsem četl nějaký jako diskuse. A proto ti to možná přijde teďka lepší. Co? No tak je to lepší to dávat z ruky než z hrobu. Je to jiný, já nevím, jestli to je lepší. Zase jako v late gameu na prázdný, který si lízneš tohle, tak to nedělá tolik, zatímco když no a tam hraješ červenou, dáš tyčku a ještě položíš. Ne, já podle mě to je černobílý. Jo, já si taky myslím. Je to tak. No a pak samozřejmě můžete se krefesovat vampíra sajete, což mě třeba s kartama jako je za 4 many udělají 3-1 jedničky. Uh-huh. Ano, je máš tam prostě nějaký šmečka malý a nepoužitelný. Přesně tak. Jo. A dává to any target, že? Takže to je úplně super. Ty planeswalkery můžeš cukrovat, soupeřové zásobovat pěkně karfíkem, anebo pomalu postupně, když je nějaká loklá situace toho soupeře užížlat, že jo? Asi to bude v hodně agresivním balíčku. No to se do agresivního. A tím pádem jako mu bude zbývat 6 nebo něco a... No jako... Nehledě na to, že i proti třeba s dalšímu agresivnímu balíčku tady to ti pomáhá, že jo? To ti dává v podstatě rozdíl 6 životů. Jo, 3 k tobě, 3 to... Mně se na tom nelíbí to, že se špatně brání. Ale když budeš hrát ten agresivní, tak je ti to jedno, že jo? No tak tam je důležité to, že položím v tom třetím kole toho jeho a pak dám ještě něco. Ano. No dobře, ale potom můžeš dát jako vysaješ, on ti musí utočit do něj, protože když se ho nezbaví, tak víš, že prostě to je za každý ten. Takže ti ubrání jako kdyby ty 3 životy, které ti přidal, a potom to, že musí utočit do něj místo, aby utočil do tebe. No tak je to nějaký tempo swing. No. Dobroš, a co Teferi, ne, to není, Jace to taky není, je to Youngling. No, jsem se překvapil nějaký japonský plenzvolker. Mu Youngling Skydancer. Já bych chtěl norského plenzvolkera. No ten se ubrání, že jo? Ano. Ten dává... To je jednomu minus 2 a ještě luzne, anebo si možná ještě lepší vytvořit toho. No to neuděláš hned, to musíš nejdřív dát jednou dát minus 2. Já jsem si nevšiml lojality. Ano, máš pravdu. Jako kdyby za 3 many dával 4-4 flying, tak by to ale zase za 3 uděláš 4, což je super, že jo, z té malé potvory, teda z nějaké malinké potvory ve třetím kole nejsou velký, že jo. Uděláš menší a on to... No. No jak právě, že ty to položíš, ubráníš v prvním kole, v dalším kole dáš elementála. Rozumím tomu. A z emblemem to není typický win, že? Ještě můžeš pořád prohrát. No, ale už dost špatně to je. A
A tak záleží, kolik tam máš islandů. Tak předpokládám, že si takovou dobrovolně dám do deku, tak nějaký mít budu, no. Tak takovou slečnu by si vždycky dal do deku. No to jo, no. Jako si bavím se třeba o limiteru, tak určitě, no. Ale... No tak to se nebavme, že jo? No? No. Tak ty karty samozřejmě na limite jsou jako super, to o tom se jako vůbec nemusíme bavit, ale ano. Teď se bavíme o nějakém konstruktivu, je to třímanový Planeswalker. A když vidím třímanovýho Planeswalkera, tak si vzpomenu na Lilianu. Mm-hmm. To je jedno kterou z těch dvou. Ano. A to je takový jako měřítko, protože obě dvě jsou broken. Mm-hmm. Ať už byli, že někteří se dlouho hráli, nebo ještě někteří hrajou na modernu. A ty standardové doby svoje, jako vždycky ty dva roky měli, kdy tam hráli furt mm-hmm. s celou dobu. Takže mi připadá, že prostě podle toho jako porovnám jako měřítko. A jo, v obou případech bych řekl, že něco umějí. Nejsou tak broken, jak byly ty Lilči, mm-hmm. ale umějí dost na to, aby se hráli. Mm-hmm. No. No. I ten Sorin, i ta Youngling. Jo. Tak, no, ještě zkusíme ty, bílí, ty, no, ty, které už jsou dražší. Tak, a Johnny. No a Johnny jsem měl včera na limitě, byl moc dobrý, no. Byl moc dobrý? Co? No tak, děla... ne, mi to připadá, že to je... A teď mi vypadlo jméno... No, by bílý Planeswalker předchozí. Uh-huh. Ten, co dělal ty... Dva dvojky. No, uh-huh. no. A tenhle udělal jenom dvě. Ano. A on pak potom utočil, že jo? Aha. Uh-huh. Gideon, ano. Eli of Zendikar. Už jo, jsem se dohrabal ve své ano. protrhané paměti. Yes, ještě jsem na dovolenkovém modu. No, tak... tak dělá prostě Ajani's Pride Mate token, což je Ajani's Pride Mate, to pamatujete si, že to vyšlo tisíckrát, tak snad tušíme. Ale pak ho sám fouká, že? Mm-hmm. Takže můžete udělat prostě něco jako dva dvojku fouknout. Mm-hmm. A takový střední, ne? Jenom. No tak není to, co měl, to, co byl ten Gideon, který pak udělal jenom jeden token a pak už celou dobu utočil, že? Ten token ho chvilku bránil, zatímco on jezdil za ranec. Tady... Ta nulamanová divná ultimátka se mně nelíbí, teda upřímně. Mm. Jak to musíš vypírat 30 životů, jestli to chápu správně. Jo. No. 35. No, 35 životů, to prostě chápu, že s těmi jako potvorami tam něco přidáte, no ale moc to nevidím. Mm. Jako proti Gideonovi je to teda dost slabší. Mm. A jak říkám, střední. No, ale použít se to dá. Použít se to dá. A co Vivienka naše? Na mě včera zabila, jedna z těch, ano, z těch partí. A, no. A na co tě zabila? Distribuovala, až se dodistribuovala velkým čistým. Když jsem tam dal něco velikého, tak mě to ještě se zabilo to rozdistribuovaný. Nějakou 8-7 hydru jsem přiložil a on dal něco stejně srovnatelného, fouknul. Takže jsem nikam se nedojel, pak mě ho zabil, pak se mě vysmál. Jo, tak to se nedivím, že? Mě spíš na tom zajímá ta minus 5 ability. Mm-hmm. Takže můžeš mít sideboardu... 2-3 karty, které budou buď relevantně odpověď na nějakou herní situaci typu Coming to play Disenchant nebo něco podobného, anebo nějakého obrovského macka, který ukončí tu hru. Aha. Takže jste schopni prostě jednou položit, rozdistribuovat a pak hned dát ten ultimate, najít si něco, co je potřeba. Aha. Prostě to je Living Wish takový, kdo hrál Living Wish. Ano. Jo. No, to... Poslední době, kdo hrál Modern a už zaregistroval, jak se změnil ten format, co teďka jak shiftuje dost hodně, tak... Ty Eldrazi teď se znova hrajou toho velkého Karna a v sideboardu mají takový package. Všechno. No, na všechny možné herní situace těch artefaktů. Samozřejmě... Tak jak se to hralo, nebo hraje na legačce v tom Dead Texas, že jo? Kdy ty přes ten bílej, co vysel v Miráži a hledá jakokoliv enchantment a artefakt. Enlightened Tutor? Jo, ten podle mě. No tak si hledáš, ty si to vlastně, to tam máš pořád čtyřikrát a jenom sideuješ si co podle toho, co potřebuješ. Tady to ještě vylepšenější, že si to necháš ještě vedle a hledáš to a je to fakt jako super. Mně se tak to bylo, strašně líbilo. To tak bylo hodněkrát, jo. Vždycky ten bílej tutor na to byl expert. No. Jakože jsi měl třeba 2-3 karty v mainu, na některý, co se hodně hrálo, nějaké řešení problémů. Nebo jeden worship třeba k těm potvorám, nebo prostě něco takového. No a pak si sideoval takový package, přesně jak říkáš, jedna. No, a tady to lepší, že si, vlastně. No, a teď to, že si to vlastně necháváš v tom sideu, takže ty jako, a viděl jsem a nesvíní to deck, to... jo, prostě nechcete si líznout kartu, která jste se plácnu za 8 many nějaké prase, prostě si nechcete líznout na úvodní ruku, no ale s těma paníma prostě to tam jako se schopní si to tam jako najít. Záleží, jestli nebude překážkou ty 3 zelený, no, ale asi ne. To musí být hodně zelený, no. Já v tomhle formátu mi připadá, že mají hodně věcí za 3, jako barevný, jo? 3 bílý, 3 zelený a podobně. Jo. A teď mám teda na tebe ještě otázku na sílek a takovou. No. No a teďka ji budeš teda mít, no. Tady to je napsané,
Outside the game, tak co si teďka jako... No, outside the game je jasně, outside the game je sideboard, to znamená v sideboard na steel decku je všechno to ostatní. To znamená všechno ostatní, no, ty jsi takový šikovnej kluk, no. Všechno ostatní, to se zase jako, ne co jste si přinesli z domova, aha, ale to, co bylo v tom, k té krabičce, zase si rozbalili, že? Ano, ano. Čili na draftu, všechno jste nadraftovali. Mhm. Dobrá, jdeme no, dál? Ne, pojďme dál. Tak, reprinty, no, už je tady máme zase. A jsou jenom v protilehlých barvách, jich pět. To jsou moje klasické terosácky, ne? Ano, to je... ale oni, protože tam to bylo, vycházelo Teros, aha, Born of the Gods, Journey into Nyx. Ano. A bylo jich posledně všech pravdu, 10. Epiphany byla z BNG, ano, z Born of the Gods. No asi jo. To je jedno, prostě byla z, ně, z tady z toho trojbloku. No, ale v, prostě v každém případě jich bylo potom do konci 10, jo. Mhm. Když to teď jich je 5, z protilehlých barvách těch druhých 5 není, jo. Corset 2021. Je to možný, no. No. Je to možný a ani bych se nedivil a mě to, znamená tyhle stylendy mě přišly strašně dobrý. Mm-hmm, neuráží tě. Já si vzpomínám, že jsem hrával Monoblack, mm-hmm, a že jsem v Monoblacku hrál 4 místo Swampu, 4 nějaký, mm-hmm, takovýhle, s tím, že prostě jsem měl Scry navíc. Jo, že ten občasný coming to play tape nevadil tolik, že prostě ten v tom kontrolu třeba bylo důležitý, mm-hmm, si odskrajoval už přebytečnou zemi v late gameu. Na startu zase naopak si tam najít zabíjení. Ano, první kola není co, že? No, první kola nebylo co, tak to další asi dvoumanový zabíjení, nebo ta hra byla Pekereta, to byla klíčová karta toho formátu, co si v druhém kole položit. Jo, tak prostě přijde mi, že do jakéhokoliv deku, který chce hrát díl než čtvrtý kolo, nebo pátý kolo, mm-hmm, tak prostě tahle věc má svoje podstatné. A tak to hráli i ty? I agresivní deky, které se nikdy nechtěli podívat do čtvrtého. A tam to bylo to o tom, že ta hra nebylo moc fixace, víš. Aha. Jakože tak, že mi vnášíš úplně světlo, potřeboval něco, jo, já si vzpomínám, že to jako tak bylo, no. Aha. Ale třeba když byl, tam byl potom ještě byl Agro Monoblue, ten rozhodně žádnou kovu nechtěl si šáhnout. Aha. Ten prostě hrál, nevím kolik, 18 ostrovů. A jo, tak to bylo něco jiného trošičku. No, ale to je takový deky. Ten hrál Devotion přece, ne? No. No tak Devotion by nevadilo, že to chodí do hry tapli, ale... Vadilo to, že to jako máš tam dal po křivce, 1, 2, 3. Máš tam ještě ty další dvě? Ne. Ty jsi nás ochudil. Ale máš tady něco voňavoučkýho. No, já jsem docela rád, že oni reprintujou karty, které jsou staré, které hodně jako dlouho nevyšly a které jsou drahé. Mm-hmm. Samozřejmě z hlediska třeba shopu, jako na jednu stranu si můžete říct, že vám spadly ceny karet. Mm-hmm. A na druhou stranu prostě potřebujete ten Magic někdo hrál. Jako. Mm-hmm. Kdyby ty karty prostě se nevyreprintovaly, tak ti lidi to přestanou hrát, protože to dopadne jako legačka z Underground si za 10 000 korun. A to nechci úplně. Nevíš, co říkal Garfield. On říkal, že cena karty by neměla být více jak 200. No. Fakt, jakože, jako... No z hlediska formátu, který... Ne, z hlediska toho, aby se to hrálo, že jo? Ta hra, že by neměla být proto vytvořil Keyforge, aby jsi nemusel nic kupovat, abys mohl hrát s tím, co máš. Hm. Jo? Jo? Jo, jako říkám, že si jako by tak nějak... Trochu obhajuje jejich rezervy, když jako taky jako takový zvláštní. Ale prostě přijde mi, že jako už mi jednou řekli, že do toho nechtějí sahat do těch, aha, starých věcí, ale že prostě když ten moderní by měl být formát, který by měl být. Ano, asi ten to má hodně karet a nejlepší přístup ke kartám, že by. No, ale pořád je to drahý jako prdel. Teda. No, tak. Ale takže prostě Leyline of the Void stávala 1000 korun, teď má předprodej tohle 400. Jenže víš co. A je to normálně rero, to jsem rád, že to jako normálně rero, ne jako my. Jim se bije taky ta ekonomika tady s tím, že jo. No, je to protože tak. Je prostě živý standard. Nebo nerdoví hráči. No, jasně. No, takže proto oni jako kdyby zase jako reprint na jednu stranu, jo. Jako já to třeba vidím i na tom prevku, kolik ti přijde modernových hráčů, kolik ti přijde standardových hráčů, kolik ti přijde casualů a těch modernových je prostě nejmíň. Hmm. Jo. Prostě... Je to tak, ale prostě takhle jako zvýšení dosažitelnosti, jak to bílý, ano, tak to černý prostě vlastně. Mělo svoji cenu, teď to spadne, to je dobře. Hmm. Hmm. A tak ono to, víš co, ono to rostlo postupně. Já si vzpomínám, že byla doba, kdy my jsme kupovali ty černé lejnany ze 200. Pak byla doba, kdy jsme jich měli snad jako 15, něco tak, jako takový house numeru. A fakt jako už tady někteří to nosili a říkám ty jako, já si tě omlouvám, my už těch kusů máme hodně, já ti to vykoupím za tolik a někteří ještě prostě jako, jo. A potom se to všechno sletělo a všechno si prodal, prostě no. Za 700, 500, tak to 19. To jsou takový jeho cykly. Tak zrovna u té černé lejlajně prostě se začne hrát něco, co pracuje s hrobem, mm-hmm. Všichni začnou hrát, tak to nejdou všichni potřebují sideboardech, takže se to prostě to vykoupí.
A pak to postupně, ono to je logicky, když najednou každý má serboardu Leyland of the Void 4x, tak ti lidi nechcou hrát ty karty, co pracují, zrovna hrajou něco jiného. Takže sadomasochisti chtějí. No, sadomasochisti, ale to je jako takový, no, ale... No a pak samozřejmě zase se něco printne, dneska ano. Poslední době Hogak, jo, to je jako poslední jako móda, že jo, ale to těch věcí už bylo spoustu předtím, ty dredže a to více. Vengevína. Bylo se Vengevíny, no. A tak dále, takže až vždycky to tak jako skokově vyrůstá, jo, zrovna u téhle karty. No jenže ono to nepadalo, že jo, ono to celou dobu rostlo. To není, to je logický, že jo, ty karty prostě jakoby mezi ty lidi zmizej, a já nevím, jak to mají ostatní, ale já z ty karty, které jsou na konstrukty, nechávám po čtyřech. No takže logicky. Oni zmizej a už nejsou, že jo? Každý si je nechám, občas někdo donese do výkupů těch obchodů, ale prostě v dlouhodobém horizontu mizej, že jo? To vidíme na těch undergroundcí. No tak já třeba mám vzadu safe, já si tam sednu a střílám ty karty, takže oni pro... mizej i... A plaveš tam jak ten kačer Donald, stříček skrblík. Jo, prostě střihnu a už není nikdy. Tak. No, takže jako je to dobrý určitě a rozhodně bych nečekal, že se z toho se bude hrát na standardu třeba, ale prostě pokud vám něco z toho chybí na modern, tak teď je ideální cena z toho koupit. Budeš mít takový ten bittersweet pocit, když si to otevřeš na sealdecku. No já jsem si včera otevřel na druhém sealdecku bílou a modrou. Jo. Bylo to moc dobrý. Jo. Nejdřív jsem měl Chandru a Ajaniho, dostal jsem 0-3, tak jsem si otevřel sračky modrou a bílou. Já jsem to myslel tak, že jako si to nezahraješ, ale budeš za to bohatý skrblík. No s modrou lejlenou nejsi ani bohatý skrblík teda jako. Já se ale ona mě tady... byla taky seru mimochodem, ale ty už jim jít nebude. Tak ona se hra v tom RHčku, že jo, to no. No je to možný, no. No. Tak, ještě, dej to do nás. Geist, to si myslím, že je dokonce normálně použitelný na standard. To se hrávalo na standardu. Já proto, protože to tam dál. To se hrávalo na standardu, když jsi prostě víš jako modrý tempo deck, no. Tak tohle je fakt dobrý. Má to evasion, má to dost velký tělo a vezme to soupeři nejlepší potvoru, kterou vám dá do bloku na dvě kola, kdy řadí z kombatu. Ano. To fakt umí dost. Ano, no hrálo se to, sice to nebylo nějak drahý. No ono to nebylo drahý, to byly 7 korun nebo něco takového, jo? Ale prostě je to rozhodně použitelný na standard. Gravity, to jsme teďka probrali na předchozí část, to je taky zase jako aktuální prolika. Tady vždycky akorát si dávejte pozor, co kam kde skáče. Jak to myslíš? No, protože karty v graveyardu nemůžou enter battlefield, ale když máš třeba s... Living End nebo něco takového, tak ono to vyskočí nejdřív do exilu. A z exilu to jde, takže na to nefunguje. Jo, to je, jo, takhle to myslíš, jo, rozumím, no jasný. No? Living End vezme všechny creatury, které jsou v hrobě, dá je do exilu, pak všechny ty, co dá ze stolu, dá do hrobu a ty z exilu dá do hry. No a to, se neptá. To se neptá, tady to nefunguje na to. Je to takhle, já jsem to viděl, no. Jo, dobré. Není to opačně. Není to opačně. Je proto prostě nějaký karty s tím nefungují. Když to sideujete, to je side karta, že jo, tady toto. Jo. Tak se třeba si přečíst, no. Ano, to přesně funguje, přesně. Jo, co to dáváte. A Steel Overseer. Tak to je zase prostě modernovka, já si nedovedu představit, že prostě bych to jako hrál na standardu teďka. No. Ale Affinita a pak to, co se teďka hraje, posledně Hardened Scales. Mm-hmm. Tak to udělá hromady těch artefaktů, jedna jedniček, ať na to foukáte, jako to prostě. Jo, v pořádku. Může být. No. Proč ne? Super. Tak. A konečně už jsme mluvili nových karet, mě to začalo zajímat, bych řekl. Jako. Ano, teď tě to začalo zajímat, tak jako puste do nás. No, tak já jsem vybral 3 černé karty, které se mě líbějí. To levý asi nejvíc. Má to velkou cenu. Za jednu manu bych dal klidně 1/1, kdyby to mělo tam ty věci. To by bylo co? Co? Kdyby to bylo za jednu manu 1/1. A dělalo by to stejně. Jo, ty vole. To jsi se opustil, ne? No proč? Nekropotence v akci. Tak a co? No to by bylo lepší než Firexianská arena a podobné věci. No však ale to má... Ty kráso, no to ty, ne. Ty karty mají být lepší a lepší. Ne. Jsme se o tom bavíme každé video. Za jednu vyhrál jsem hru. Jen to ne. Ne, tohle je fakt dobrý. Se to líbí. No tak samozřejmě, že se ti to líbí. Komu by se nelíbilo, když přijde po tvoji kontrolu s Vempa, tak si děláš ty brdě věci. No buď střílím. No, a že si vybereš. Ještě si vybereš. Jo, čistím board a přidám si životy na červenýho. A nebo na kontrol si lížu karty extra. Tak mám nápad, čověče. No. Vylepšil jsem to. Tak aspoň vampír tomu měl dát. Nightmare Vampire. A ten na tom formátu by to jako interagovalo se vším, no to by bylo úplně špatný. No ale jako... Ne, to je dobrý, fakt jako úplně se připadá jako hezký. A co se mi na tom líbí, a to už tady dneska vlastně padlo, je to, že když vám to neskandruje, když to hrajete, tak sešlete jeho, ono padne na stůl, a teď je moje priorita, položím swampu a udělám něco z toho a ty ho můžete zabít. Ano. Ale prostě dostanu jeden svůj coming to play efekt. Jo.
A ten soupeř reaguje na to, že vám vyskočí ten trigger, jo, ne na to položení landy, jak možná vyplynul. Jo? No tak jasné. Jasné. Tak a konečně uprostřed, ale jo, je to jako dobrý, že jo. No to je vampire do těch vampireů, který se bavíme. Uprostřed tam je vampire do těch vampireů, že jo, za 1-1-2. Ej, já už se těším, až to bude za 1-3-1. To bude muset někdy být. Ne. Já bych ne. To... No a dívej se. A Prutokově 4-5. To jsem strašně zvědav, no, jak si to od toho třetího kola bude, jak to od toho třetího kola budeš blokovat. No špatně, musíš to zabít ve svým. Zaútočím, neblokuju. No, pořádku, za jedna tady si položím dalšího. No, děkuju pěkně. Virtuální foukání. Takhle jsem hrával vždycky toho, co měl za jednu malou first strike. Že? Zaútočíš a co, blokuješ, neblokuješ, mám first strike. Hypoteticky za malou, no. No? No ty máš hypoteticky za manu 4-5, nebo teďka jako za 3, když foukáte přes tu abilitu. No bomba je to, že ono roste. Co mě překvapilo, že ono roste, i když vy ty 4 damage dostanete vy. No kam je to dokonce i v e-playeru, jo? Tak jako, Teď jsem výjimečně tu kartu přečet správně. Ješkovi oči. Já jsem na to expert, tak... Ješkovi oči, no o to je jako... Vy budete hrát damage race s červeným. No počkej, ale tam ty to dáš... A nebude být blesk? Počkej, ale ty to dáš jako... Ty mi chceš říct, dáš to v první kole. No. V druhém kole dáš něco, to je nějak, něco tam budeš mít. Upíra, no, ne, toho, který ti dává ty +1/+1, on je za 2, ne? Přece ten jejich... Kapitán, černobílej. No, třeba ne. No, to tam dáš ve třetím kole a pak už jako bude každé kolo jako lostovat jako 4, jo? Protože už jako, ty to chceš fouknout, ne, když jako jsi v tlaku trošičku? Tak to záleží, jako máš křivku a co to, může dát Sorina a vampírka nějaký. Ti, kteří hrajou League of Legends, tak si možná povšimnou, že ten jeho meč vypadá jako Bloodthirster. Tak jako, to jsem já mimo formát, no? To je, ale jako, že to je taková zbraň, která ti umožňuje... Ne, tohle je vážně superový jednomanový drop. To je jako fakt, fakt je to superový jednomanový drop. Dlouho jsem viděl tak pěkný jednomanový drop. Jo. Já jsem se díval, že tam bylo bude counter on night, tak už a jsem si říkal, to můžeš jako na jakékoliv. Ne, ale ne. Pak jsem si dočetl, že tam je... Musí to být na něj. Ano. No a co to černý vpravo? Ono to černý všechno, ale to vpravo. Chci play dinosaurus. Počkej, jako, to je jako, když jako... A nemůže se to někde hrát? Jako, že... Já jsem si, že to není špatný teda. Jako. Já jsem příznivce kontrolních balíčků, takže mě jako představilo, že by jsem si měl zahodit kartu jenom tak, si mám radši uřeši ruku, ale... Počkej, ale teď tam máš věci, které máš, já nevím, flashbackový, nebo nejsou tam? Aspoň taková modern určitě, no, modern určitě, no. A potom jsou tam ty, co když odhazuješ do hrobu, jak se to jmenuje? Ta abilita. Zelený. No, ty jsi ještě dobrý. No, tak tady toto za... To by to může být dobrý, ne? Jako, no, jaký že... life from loam, no. Jako, no. Asi to dá nakombit. Já no, jsem prostě... To... Je dobrý, že to nechcípne, když nemáš nic na ruce. Ano. Takže jako to je klíčový, kdyby to by bylo hrozný. Ano. Takže prostě můžete hrát Hellbent, mám nic na ruce 7-6, pak si líznu vždycky se šluto. Aha. Jo. A teda červený asi nebude úplně nejštěstnější, že by to se teda zastřelit, jo? Aha. A ono za dva, dva útoky máš proti sobě Abyss, protože už to musíš bloknout každý kolo, jo? Aha. A tak zastřelíš to být červený, no ale těch bleščičků bude trošičku víčečko. No tak to je pořádku, to zkontroluje tu tvůj, to, co jsi ztratil ty karty, ano, tak ano. To se jako vrátí zpátky. Ano, jo. Ano. Mně to připadá použitelný, líbí se mi, že se snaží udělat dostatečně silnou kartu a dát jí velký drawback, tak aby prostě jako jestli to se to dá vybalancovat. Aha. A jak říkám, za sebe, já jsem kontrolní hráč, asi radši uřežu ruku, než bych zahodil kartu, mě to musí být hrozně špatným dojmem, ale může se to kombit, třeba tam s tou Dread Presence, jo, tam si prostě líznete za to zpátky tu kartu. Aha, no, jo. 2, 3, já to vidím v barvách. No, ty víš co, jako zase máme tady hráče, kteří si neustále lížou jenom ty landy, tak jim je to jedno, že? Jestli ji dáš do hry nebo jdi. Ne. Zdravíme některé hráče. Mně se líbí, že takovýhle karty prostě dělají. Je to fakt paráda, mi se to hrozně líbí. Aha. No to se někde vykombí. Jasně, je to možný, no. No. Proto se to tam dál. No tak, červená. Červená, vidíš, a už to začíná být takové jako Pokémoni. Mě zaujalo, jakože dali od každého Planeswalkera jednu v té barvě a pak dají... Kromě mytické Chandry ještě raritní Chandru a účkovou Chandru. Co je k tomu vedlo? Jako? K tomu je vedlo to, ty nevím, jestli si to všímáš, ale oni produktově vždycky to zaměří někam. A oni to udělali jenom u Chandry, ne? Jo, to je jenom Chandra. Ano.
No a to je totiž Corset 2020 je zaměřen na Chandru. Fakt, já si nedělám prdel. Výjimečně, přátelé. A když si povšimne, že tam ten artefakt, který tam možná máš nebo nemáš, ten červený, který je prostě dobrý, který dělá ze zlaty, a to všechno jenom na Chandru. Teď dělali produkt jenom na Gideona, ten spellbook, a oni takhle se jako kdyby cílují každého toho, a že všechny objedou, tak se potom udělá ještě další, zase objedou, chápeš? Do Chandru bych mu občas objel, no? Give me... radši Gideon. Jo, takže on, tady ten set je zaměřený, na Chandru. Jsem ti to osvětlil? Ne, dobře, tak jo, teď off topic, jak se ti líbí ta tahle Chandra, ne ta druhá, ano, to, s tím ano, už jsme už probrali. Ona dává jakože tamhlens, ano, vytvoří 2 1 1, ano, dostávají haste, next end step, yes, no, ona zase vlastně nemá žádnou plusovou, aha. No. Má, ona dává plusovou tu nula, nula je její plusová abilita, ta horní. Nula je, ano. Ona se plusová všech, ano. Ona fouká všechny čili samozřejmě sebe. Ano. Pak můžete v nějakém, ale úplně do fritky, do nějakého agrodeku, prostě dáte 2 1 1 takhle jako pořád, 2 damage pořád, každý kolo. A nebo můžete castit instant nebo sorcery s konvertem na kost 3 nebo méně ze svého graveyardu, tak ji zexilujete jako normální, no, tak prostě dám, flashbackoš. No prostě dám lightning strike v druhém na tvoji potvoru, a pak třetím dám tohle a lightning strike z hrobky. Aha. Dobrý, ale dobrý. No, tak co chceš vědět víc? No tak jako, žádný zázrak to není, abych tam dal -1, že jo, dali 6 lojalitu a konečně bych ji vylepšil. Jo, za vylepšovač, jasný, no. A ne, a jinak mě to připadá, jo, jako, že do těch různých fritů, který se hrajou, prostě červených agresivních deků, jo, tak prostě je to dobrý, použitelný Blainswalker. Je to super, protože ono v těch červení, že jo, v okamžiku, kdy začneš lízat ty landy, tak se strašně smutnej. A no. tady tohle to ti dovoluje třeba 3x zakástit něco z toho hrobu, aspoň. No, 2x, v třetí už tam jako musíš, no ne, použít, tak ty tam máš, tak dobře, tak ale ty tam máš jako v tom pálení zahraješ většinou 3 karty. 3 karty plus je a pak věří, že... No, hraješ jako... Teď otázka, jaký formát se bavíme. Se hrajeme modern a hrajeme ty blesky, no. tak každý blesk dává 3 damage. No. A já si nedobře představit, že budu hrát 3-manovku, která to se dám radši 3-manové 4 damage. Něco, těch bojkarů je spousta. Teď mě napadl čár, ale ten nehraje. No, že ty dáš zase ale... dvojmanový, že jo, ty to hraješ... Ty někdy na tom modernu máš problém v tom, že ho potřebuješ zabít v jednom kole. A tohle si to dává jako kdyby v obkolo. Ty nepotřebuješ tu manu na to. Já si myslím, že to je modernová karta. No jenže, rozuměj, ty třeba zadaješ tu červeno-bílou verzi a ty v tom třetím kole dáš tady toto a dáš mu za 4, jo? A ty to uděláš ještě jednou v tom dalším kole, kdy budeš mít připravené 4 many a můžeš se sjelat 3, protože tam se někdy kantruje. Na modernu nemáš ve frice 4 many, máš ve frice 4 many, tak si hodně smutnej. No tak to nejsi hodně smutnej, kamaráde, to je naprosto, jde vidět, že jsi kontrolní hráč a máš rád 4 many. Ale oni nemají rádi 4 many, ale oni nechtějí mít víc než 3 many, že? Tady, než 2. No, ale prostě... Jako, to, co cokoliv se... je za 2, tak to už na 2, tak to už je jako prostě špatně. Ano, ale mají. No tak jako na třetí si říjme později zlíznout, že jo? No. Proto hrajou teďka tu červeno-bílou zemi z Modern Horizons. Jo, které která je líznutí, ano. Už asi. Tam jsou těch dekách, no. Tak, kavalír. Já si prostě si myslím, že ta Chandra je standardová karta. Ty jsi standardová? Jo. No, nevím. No to je jedno, uvidíme. Uvidíme, ale ty jsi chytřejší z našich dvou hlav, takže ti budu věřit a dám si to do svého albumíčku a budu prodávat. Prodávej. Ano. Cavalier of Flame. Ta se přestři. No, oni mě neposlouchají. Všichni ti kavalíři, jsou to v každé barvě, jsou přes stejný casting cost. 3 barevný a 2. A ta struktura je stejná. Je to vždycky Elemental Knight s nějakýma velkýma číslama, typu jako tady je 6-5. Nějakým textem navíc, tenhle má Fire Breathing a s nějakým Enters the Battlefield a s nějakým Chcíp textem. Nelíbí se mi.
tenhle mě se taky nelíbí. No, já jsem ti některý, řekl, to prostě to je jako takový. Některý se mě líbí a některý se mě nelíbí. A ona Construct karta prostě za 5 many musí zatraceně hodně umět. A tenhle mi připadá, že budete hrát na prázdným ruce. Prakticky. Mm-hmm. Takže ten efekt s tím discard a to moc umět nebude a logicky tím pádem nebude umět ani zase ten druhý efekt. Když se pak lízneš úplným nějakým late gameu, tak tak ano. Tak zautočíš hned, že jo? Tak ano, ale... Zautočíš hned, to aspoň ber to tak. No to je jako jedna věc, že můžete zase 7 many jako dát toto, ale 7 many je... Ne, to si radši líznu dvě, zahodím dvě a ty dvě přivytečné země zahraju, zahodím do něj, abychom si lízl nový karty a pak to něco dělalo. No. Ale prostě mi přijde, že ten, zrovna tenhle ten není nic extra, ale já jsem to chtěl, jako by byl vidět rozdíly, protože pak tam mám nějaký, který jsou docela slušný. Jo, takže, nevím, mně prostě připadá, že tady jsou dvě části, tak se nebavím o limited, limited je samozřejmě broken, ale na constructy to moc nevidím. Souhlas, pojďme dál, ať to nemáme 20-hodinové video. Tohle se mi líbí. Raptorek. Aha. Potvorové kouzlička stojí o jedna méně, super. 2-3, cože? No, že to neudělali rovnou 3-2, ty brďo. To se teda jako... Jsem ti říkal, to tak jako bude 4-1, bych to udělal. Ne, kdyby to bylo 3-2, tak by to nebylo tak dobrý. Počkej, tak whenever... Jo, on ještě počkej. Když jiná potvora přijde do hry, udílí 2 damage, a když je... deal damage, což je... Když dinosaur udílí ten damage? Když dostane dinosaur ten damage, kde se ztratil? Když tvoje potvora přijde do hry, ano. On jí dá 2 damage. A když ano. To dal do dinosaura, ano. Tak on dostane +2 dopředu. Čili by se sehnal druhého raptora, to se snažím říct, ano. Tak tvého 3-2 raptora by on zastřelil, aha. Když to svého 2-3 raptora nezastřelí a, takhle. A bude mít ještě 4 dopředu tenhle ten. A tu kartu... Tobě se to líbí. Jo, a víš proč? Protože to protože... má tu první větu. Ne, to je jedna klíčová pasáž. A ta druhá klíčová pasáž, že existují karty v Ixalanu, na kterých je napsáno za 2 zelený 2, Ripjaw Raptor, když dostane damage, druhé kart. Jo, takhle, že to budeš... A oni budou na jednu ve stejnou chvilku? No ne, toho se šlo potom. Jo, ale já myslel jako ve stejnou chvilku no, jako na formátu. Tohle snad se ještě nerotuješ, rotuje se až v září, ne? Aha. To 2 měsíce, to kvůli tomu nějakého dinosaura vytahovat stranek, to není zbytečný. No prostě jsou hodně tady těchhle enrageových bytostí. Jo, já už tomu rozumím. A všechno jsou dinosauři? Teď jsem tě normálně... A máte v dvoumanovou 4-3. Ano. Která slevní vaše potvory, funguje jako bana elf, reálně. No. A ještě spouští ty enrage. A všichni ti dinosauři, kteří se hráli, kteří to bylo, že? Ano. Excelanu, tak všichni mají víc než 2 damage, 2 toughness. Takže vy úplně v pohodě ho, jenom spustíte tu věc, on tam zůstane, tenhle se foukne. To bude hratelný konstrukty na ty 2 měsíce. Takže takové letní poblouznění. Krásný termín si udělal. Krásný termín, a podle mě to je super. Ale jo, tak mi to postav a já si tady s tím zahraju. Jo, bude tě to bavit. Bude mě to bavit, to nebudu nic a pak najednou foukačka. Tak, co tady máme? To je ten případ, kdy ten jezdí to líbí, na koni, je to taky kavalír. Já nevím, jako 3 zelený 2. A má ten reach, takže... Takže to 5-6 reach teďka. 5-6 reach teďka. Teď si přečti come into play effect. Když přijde do hry, odkryju 5 karet z library a dám landy, a mám den na battlefield a všechno do toho. Trošku se zrychlíme. A když zemře, můžeš ho exilovat, když to uděláš, dáš jinou cílovou kartu z graveyardu na... Tak minimálně tam máš 4 karty, protože... No, zaprvé ti to rampne. Ano, takže rampne tě to. Dostaneš zemi navíc, to je tam to je fakt důležitý. Ano. To je fakt důležitý. Mm-hmm. A ty mrtví, z těch mrtvých karet si můžeš dát něco ano. Zpátky. Rád bych připomněl některé karty typu Hydroid Crassus. Ano, pěkně, jako to byla upomínka úplně, jako mě to tak ťuklo do té hlavy a ještě jo, když chceš prostě, no. To, že se narampíš, to, že si řekneš, ty jo, ale 6. země k čemu je, ne, 6. země na Hydroid Crassus se každá země se počítá. Ano. Kdo hrál toho Crassus v těch zelenou BGU, já jsem právě nehrál, takže jako mi to musíš připomenout. Aha. Standardu, tak prostě jsem celá běžně takhle dával za 8 Crassus, 6 Flying Liznu, 3. Ano. Tak prostě tohle je Brutus. A ještě vlastně, když tam ten Crassus takhle random spadne, tak se ho vytáhneš? Jo. Mhm.
Já. Barvy to má správný, to je v pořádku. Zelená se umí narampit dost hodně. Aha. Takže... Myslím, že zelený deck, který se bude jako hodně do nějakého fakt late gameu na hodně maná to. Teď se hrál na standardu deck, který hrál masovou manipulaci. No jenom rampil a pak vzal všechny tvoje permanenty pod svoji kontrolu, že? Za 4 modrý XX. Aha. X permanentu jo, si vezmeš. Jo. To vzal takhle ty Planeswalkery asi k sobě. Tady v tom nejsem kovaný. Jako lesu pánů bylo už hodně. No mě to nejvíc se to připomíná, samozřejmě to přestřelím a to je modrý titan, teda zelený titan. Jo, pravdivou. A mě to taky tak jako... Jo, samozřejmě ten byl ten úplně jiná liga. To, jako, je, a... to je trošičku jiná, no. Jo, ale tady i jakoukoliv jsem si zrovna, to není žádný basic, nic, prostě všechno z těch 5 karet si vezmete cokoliv. Ano, jo. Je tam jedna, takže máš pravdu, že to máš 4. No, a 4 jdou do hrobu a z toho si něco ještě vrátím. Jasně. Tak, lejlánička. To je nová lejlánička? To je nová lejlánička. A pěkná lejlánička. Když tapuješ příšeru na manu, dostaneš zelenou. Navíc. Aha. To znamená, když tapuješ lanovar elfa, tohle položíš. Aha. Nultém kole, že jo? Jo. A dám lanovara, ten dává dvě zelený. Aha. O další kolo. No tak on to první kolo se nedává, má hejs, nemá. Aha. Tak. Ale prostě můj lanovar dává dvě many. Ano. No. Taková urychlovačka. Hele, prosím tě, mám na tebe záludnou otázku. Aha. Pravidlovou. Aha. Kterou jsem si vzpomněl právě kvůli té lejlajny tady. No. Od kdy bude ten nový typ maligenu? To je strašně zajímavý s tím maligenem, takže to jsme mohli říct na začátku. No, ale já jsem se na to vzpomněl až teď. To nevadí, tak to aspoň zkoušíme, kdo si vysleduje video doprostřed. už je. A je to doporučený. Zatím. Jestli chcou některá herna hrát podle starého maligenu, může hrát podle starého maligenu. Strašlivý přání, že? To je nejhorší, co můžeš dát. Dej lidem výběr. A teď dej každý... lidem výběr, to jak kdybych jim, to jak kdybych řekl, trestní zákoník, můžete říct, že to je vražda, nebo to vražda není, když obouchnete kameru. No a hlavně, jak chceš udělat, to je hrozný. Jak chceš udělat konstrukty turnaj a pozvat lidi na PPTQ třeba jenom z takového? To je prostě strašný. Jako no. Prévko, palt to čert. Ale jak... A nejlepší bude, že v okamžiku, kdy to předneseš tady před tím plénem těch 50 začno. Lidí a teď oni ti řeknou, a co, jak se dělá ten novej maligen? No tak jako, to už nemám ani 10 minut chutě někoho zabít. No takže novej maligen, to si můžeme vysvětlit, novej maligen funguje tak, že si vždycky líznete 7. No. Takže mám 7 a nejsem spokojený, jo, abych probíhám za maligen. Vezmu, všechno zamíchám. Ano, pěkně to děláš. Ano, nalížu si nových 7. A moc hezky. A pak si vyberu, protože vstuduju do 6, že jo, aha. Kterou z těch karet dám do spod. Ano. Jo, 6 si nechám. Ano. Když by to bylo do 5, no tak si 2 dám do spod. Ano. A na začátku vidím vždycky 7 karet. Uh-huh. Žádný z kraje už nebude. Uh-huh. Jo. Já už se strašně těším, to bude. Na aréně už to je. Já už vím. Jsem si včera dal nový maligen. Já nevím, já se na to netěším moc. Z hlediska rozhodčího, no, protože někdo ti bude říkat, já jsem měl maligenovat do 6, já jsem měl maligenovat do 7, to... No, do 7 se nemaligenuje. Teda do 5. No a co? No, co když teda dvakrát do 6, no. No, co, jsi předtím dal dvakrát do 6? Cože? No dobře, ale tak jako tam to bylo podle mě viditelnější, ne? Potom předtím, ne? No, to je jiný. Dobře. Dobře, já jako, a tak jako přemýšlím, víš, jako, jak jsou ti podvodníci tady všude možně. A když jsme u toho, jak se to... hraje Leyline, když mám maligen? No nic, doděláš maligen a pak až to všechno kýpnu, až to v nultém kole položím. No. Předtím hlavně ho nechávajte hrát, jakože až ve svém, prostě řekněte, až vidíte, že on si řekne, já si to nechám, tak řekněte stopíno a prosím vás u Magicu komunikujte, jo, máme tady některé výtečníky, kteří nekomunikujou, mrkají na sebe a říkají, já jsem myslel tady tím tohle a já jsem myslel tady tím, prosím vás, máme pusu, dokážeme mluvit, jsme inteligentní opice, takže prostě říkejte, jo, do maligenu je, samozřejmě mu to nenaznačujte jako mrkáním na začátku, ale do maligenu je, řekněte, počkej, hraju tady lejlajnu, jo, a ne, položíš do hry. Ano, souhlasím s tebou, ale tak chtěl bych položit do hry. No ne, položím. Protože, no. To se nedá reagovat. Dobře. Tak. No. No, dobrý. Takže je to doporučené. Tak já oficiálně říkám, že budeme hrát staré, jo, teďka na prvku. Já jsem si to rozmyslel. Co se na mě díváš? Já jsem zvědavý, jestli se... Chceš, mám to změnit? Jo. A proč nové?
Co? A proč ne? A proč ne? Protože ti lidi to neví. Tady máš 60% casual hráčů. Tak se to řeší tady by dva roky. Takže v pátek, v sobotu a v neděli a každý jinak. To je konečně ono. No dobrý, pojďme nějakou kartu. A vidíte, to přesně tady toto přináší. Kdyby mi řekli, v odpadku musíš, tak já bych nad tím nediskutoval. No, a bylo by to tak, bych to vysvětlil. A já jsem přesně viděl, že tady kartu dělá, to jako znám tyho za ty roky. No dobře, no. Takže počkejte, odvolávám, co jsem odvolal a slibuji, co jsem slíbil. Teďka je to bez, jo. Dobrá. A řekne vám to před turnajem. Tak, bílý, další kavalír. A tenhle se mi vypadá líbí hodně. Ten aspoň vypadá dobře, víš, ten byl v tom foilu pěkně, toho jsem na foilu neupozornil. Prý teď jsme v korsetu, je informace, že bude daleko více foilových karet. Že tam vznikne nějaký jiný poměr. Jo, jiný poměr, jo. Aha. Nevím, čtu rumory. Bylo 1:4, 1:5 boostrům, asi bych řekl. Nevím, to bylo, a to nepočítal, vždycky jsem ho otevřel, zahodil jsem to do koše, že to je poškozený. Co? Tak, přijde do hry, lízneš tři karty. Brainstorm. No, takže je to dobrý. Já už bych to dal nečetl a den po to už mě nedělá vždycky dobře. From your hand on the top of your library in any order, jasně. Brainstorm. Brainstorm a když... Umře, zamícháš zpátky z kraj než dva. To asi nejlepší z těch tří, ne? Zatím, jako... No černého bílého jsem nedával, černý bílý jsou někde mezi tím zeleným a modrým. A černý vypadá použitelně, ale mně se tohle z toho líbí. Zatím, co jsem jako viděl, to lidi ještě nehrajou. Má to chybu. No? Chybí tam flash. Víš, jako že by celou dobu byl otaplej, smál jsem mu do ksichtíku a na konci kola si dal brainstorm. Zavřete toho člověka. No tak ale, by prostě... No, jak byl, víš, jak vylepšíš červenou manu? Nevím. No, přidáš to modrá, že? Tak, agent Tricheru, když přijde do hry, získáš... Permanent. Za 7 many zase máš permanent. At the beginning... No. Ono i bez té druhé věty, kdyby to bylo za 6, by to bylo lepší. Ne, za 6 je klasický nějaký kontrol, který vezme cokoliv. Aha. A tohle je s tělem. Ano. A kombí se to, už jsme naznačovali s tím zeleným pánem, co najde ty landy a dá ti je do hry. Ano. A tenhle ti omylem třeba spadne do hrobky, no tak se takhle vezmeš a vezmeš příští kolo permanent. Jo. Bereš permanent, takže vezmeš jeho Teferiho třeba. Jo, aha. To je standardová karta, jo. To není karta na starý formát. Možná na EDHčko. EDHčko, právě přemýšlím s tím s drakem, víš, že si to budeš pořád, že všechno vyměníš, toho si vrátíš, máš jeho, lízneš si tři karty. Já si fakt dovedu představit, že tohle to prostě bude jako permanentně, budeš to vracet z hrobu. Ano. Těma zelenýma, nebo něčím, to je jedno, těch karet na černých třeba hodně, který vrací z hrobu potvory. Ježíš, já si to dovedu představit i s blinkem. No, třeba. Ty brdě úplně, že to tam vezmeš. Jo. Pobereš to víc. A právě, že když to pobereš víc, tak i kdyby tam nic neměl, tak mu vezmu Lendu, aby jsem spustil ten další text. No to je strašný, že si lízneš tři, jako dávej si na to pozor. No. Jo, myslím, že to připadá použitelný. Pěkně to tam hledáš. Tak, zpátky, Planar Cleansing zapomněl dát mezi reprinty a pak jsem to uvědomil, že jsem tady dával karty, já jsem říkal, že už to nebudu řešit. No. Jo, ale ten formát, který se hraje teďka na standardu, je hodně planeswalkerový. Mm-hmm. A je hodně takový, že prostě vy budete 4 planeswalkery a on se jako nic nestane, kromě nějakého Elder Spellu. Ano. A i když dáte Elder Spell, tak on už má třeba převahu na tom boardu, nebo něco se stalo a tohle prostě vyřeší všechno takhle tu. Mně se líbí, jak oni letí tak do toho nebíčka, všichni vidí, že tu cestičku tam. No, takže všechno. Yep. Všechno. Sice dražší, ale všechno. Tak, a co ten vlevo? To mi připadá jako, že to je dost textu na málo many. Mm-hmm. Vezmeš 2 permanenty, které ti tohle kolo umřeli, dáš je zpátky do Battlefield tabli. Mm-hmm. Za 2 bílý. Mm-hmm. Za prvé to counteruje karty Diplom Planar Cleansing. Mm-hmm. Takže prostě vyvíjáte cleansing, nebo prostě jakýkoliv global. Mm-hmm. A on vám vezme ty 2 planeswalkery, které jsi mu takhle zabili, tak vám je položí na Battlefield zpátky. Tam je škoda, že tam je In Your Graveyard, no nevadí. Ne, já už končím. Já vidím, že si to. Jo, no. Zdá se ti, že jako jo, že to půjde. A pak jsou různý takový komba, já si mám jak Standa za cívka vyhrál pro tu s vajíčkama. Mm-hmm. Ne, vajíčka, to nepřipomínej mě.
Ty jsi na tom GP v Lyonu nebyl. Já jsem byl. Měl jsem kamaráde 3 báje, vrátil jsem se po 4 hodinách a oni ještě měli kolo před sebou. No. No. No, ano. Jo, rozumím ti. Všechno si pohřbíš, pak si to vrátíš. No. 2. Tady jsou jenom 2. Je to vybalancované. Je to vybalancované. A jsou jenom 2 many. A s 2 manama se dá fungovat. Podle. Levné karty jsou to, co určuje Magic. Jo, prostě za 6 manů věc musí zatrasně oni ubět, dvoumanovka jako... No. Uvidíme. Tak, multikolory, nový omnat. No, vydali vlastně jakoby cyklus celých těch multikolorů, vždycky to je jakoby, jo, 2 barvy a 3. protilehlá. Ježiš, ty si tak všimavý, mi to normálně nedocvakává nikdy. A jsou to vždycky mytiky a mně se vlastně všechny líbějí. Mm-hmm. Nové z těch 3 nebo všechny, které tam jsou? 5. Aha. Novej omnat mně připadá jako nejlepší z toho. Mhm. Zaprvé slyším, že to je elementál, což ještě budeme upozorňovat. Všichni kavalíři jsou elementálové, už jsme se o tom bavili. Ano. Jo? Chandra ti ho nezabije, ano. On zaprvé něco dělá, když přijde do hry, takže vystřelí podle počtu elementálů, minimálně za 1. Za 1. Pak roste... To any target, což je taky... Dokonce super. Jako, no přesně. Roste nejenom on, ale prostě jakýkoliv elementál, když pokládáte landu. Aha. A hlavně už v lejtu, když máte těch zemí 8, což je přesně, se vracíme k tomu mojemu, ano. Budu vracet ty země, tam ten zelený, oni k tobě patří, jo? Ten zelený kavalír a tenhle ten pán. Já jsem to pochopil, no tak on je zelený no, ano, a lížeš kartu. Tak budeš lízat karty extra. Jo, no oni k sobě patří, protože on mu to dá jednou, že jo, pak mu to, ty položíš manu, zahraješ ho, dáš tam manu, dáš counter, lízneš. No, třeba. Jo. Rozumím tomu. A když se zeleného panáčka spadne tenhle do hrobky, no to je tragédie hrozná. No, není asi, ne? No. To samý ten zeleno-modro-černý. Aha. To je taky elementál, všimni si. Jo, mi se líbí ten obrázek, ten je pěkný. Ty krásný, je krásný. Mm. Detach lifelink na některý agresivní deky je dobrá. Aha. Kombinace. No. A... Spíš asi ten lifelink, ne, no, jsem myslel. No, i ten detach. Jo. Dobře. A když něco spouští, tak to spouští dvakrát. Aha, jo, aha, Ale to můžeš hrát i spolu, jako. Jasně, no, právě jsem se na to koukal, že to jako tady může být moc pěkný. Ale asi hrát spolu nebudeš, ne? To... No to asi ne, jako, tak můžeš hrát jako jednu černou nějakou. Dneska je těch barevných zdrojů, dozvědíš, ty barevné jaké jsou. Teď se ještě dívám legendáry, takže jasně, aha, dobře. Jo? Jo? Proč ne? To jako dá se. Tak, a tam je 3-3 no to je mar, ale to je krásná mardu potvora. 3-3 za 3. Aha. S karetní výhodou otočíš horních 6 a vezmeš si z toho na ruku anděla, démona a draka. Přesně v těch 3 barvách. Jo? Černý je démon, bílý je anděl, červený je drak. Jo? No ale prostě představ si, že máš deck, kde máš draky, anděly, jo? Liru třeba, nebo prostě takovýhle karty. Jo. Tak je to card advantage jako prase. Aha, aha. 3-3 Wiglands potvoře za 3. Wow. No právě, že jako to, ono to umí něco samo o sobě a ještě to má karetní výhodu, že? No právě. A že když to bude mít karetní výhodu už jenom 2, tak jako No pořád jako když si líznu 2 karty. No a kdyby si líznul jednu, že jo, tak ono vlastně nestrácíš nic, že jo, a máš tělo, že jo. Ano, přesně, a ještě můžu jako získat se mnohem víc. Tak tohle je fakt dobrý. Jo. No, vypadá to pěkně. A oni ještě vydali Buy the Box Promo taky do něčeho jiného. Protože teďka Buy the Box Promo, ať víte diváci, se nedá... Jenom v tom. Yeah. No, takže... To jsem neřešil, a Buy the Box Promo napadlo. No, pojď se, ještě tam jsou 2. Pojď se na Kikara. Kikar. Když kastíš no creature spell, uděláš 1/1, no to nebylo něco podobného? No bylo, že už... to je, já nevím, Young Pyromancer. Jo. Ale... Ne, to jsem ti nemyslel. Teďka nehrálo se něco? Takovýho. No ještě může obytovávat ty spirity, jo, takže prostě. Nehrálo se, to nedělalo to, ale že když to zahraješ, tak to zahraješ dvakrát, ne? Nebyl ten červený nějaký. Je to možný, jo. Červeno-bílej. A sacrifice než spirita a dáš si... No, no, 3-3 flying, prostě když hraješ jednomanový prolizy a takovýhle karty, opty prostě. No. A teď on ti bude dá opty, dá 1/1 a ještě ti... Může být? Jo, může to obytovat si šok třeba jo. Z toho. A prolít udělat novou 1/1. No to je, na té kartě je strašně moc dobrýho textu. Já tě nebudu pochovat, abych asi něco řekl. Tak, Kethys the Hidden Hand. To mi připadá nejslabší z těch. Ale já zase je to 3 manová 3-4. 3-4, no. Který slevní legendary.
Upozorňuji, že každý Planeswalker je dneska legendary. Je to napsáno legendary Planeswalker, to nebývalo, ano, že? Ano. Ale je to tam dneska. Ano. Je na těch starých vlastně formálně napsáno. Jo. A můžeš exilnout dvě legendary z hrobky a všechny legendárky seslat do konce kola. Mm-hmm. No a takže bych jako rád poukázal na některé karty, jako je Mox Ember třeba. No krásně ukazuješ, ano, jakože bys hrál čistě legendární nějaký balíček, nebo no, hodně legendární. Hodně Planeswalkerů, nebo byl hrát hodně Planeswalkerů, hodně Elegant, Moxa, a ty Moxy můžu prostě potom vrátit, jeho exilnout z hrobky, to jsem tam. Takže to 3-4 dobrá, máš pravdu asi v tom, že je nejslabší, že nejtěžší někam zakomponovat, možná. No ale zase jako ale čistý poměr cena výkon 3-4 za 3 je prostě dobrá potvora. A právě 3-4, no, že jo. Je prostě dobrá potvora. Na Sildeku to budeš hrát v klidově. No na Sildeku budeš hrát asi všechny, ale jako zase 3-4 za 3, že by to jako na Sildek rozčíslo, to spíš rozčíslet na tom levo nebo ti ostatní. Tak tady ten je čísalek. Ti ostatní taky teda. Jako je, to vypadá jako buďka. Tak to je Bird Wizard. No. Víš, že to pěkný, že? No to fakt jako. Jako jde vidět, že ještě mají nápady. Já jsem ale před videem říkal Roštovi, že jsem zvědav, kdy vydají další typy Landu. Jo, teďka nám vydávají zase tady ty. Ale já si myslím, že to je, oni jsou nevyčerpatelná stranice. Ne, tohle vážně, jako ta hra je dobře vymyšlená na to, aby prostě bylo pořád co vydávat. Souhlas, jdeme. Ježiš, ty jsi tady ještě nějaké dal účkové. Ještě účkové elementály jsem dal. Ten levej spolupracuje s tím, o čem jsme se už bavili. S kterým? To musíš no s tím kavalírem. Jo, s tím zeleným kavalírem. A s tím celým tou myšlenkou, ano, že jsme se bavili. Ano, i tohle s tím bylo, hydrokrasisem. No, ano. Tohle bylo. Ano. Za modrou zelenou, byl to Merfolk tuším. 1-1, otočíš si horní kartu. Myslíš Coila? Coiling Oracle. Ano. Coiling Oracle. Ještě, že vždycky nějaké. Ano. Coiling Oracle. My to dáme dohromady vždycky. Jo, jeden databáze funguje. Coiling Oracle, z Dissension to bylo. Ano. Jo, otočil si horní kartu, když byla Lenda, dala si do hry taplou, ano. A jinak se to dal na ruku. To je úplně stejný text, to nemusíš ani číst. Fakt? A spouští se to jenom, když on přijde do hry, anebo jiný elementál přijde do hry. A to ti zase nevadí, že jo? No, že jsi viděl těch elementálů, kolik bylo. No. Jo. A to možná ještě lepší, ne? No to je samozřejmě s celým tím deckem interaguje, že jo? No právě, že to je možná lepší. Omnata spouštíš, toho modrozeleno-černýho spouštíš, kavalíry spouštíš. Ale ten coil fungoval, jenom přišel do hry. A to něco funguje pořád. No, když přijde on, anebo jiný elementál. No, tak on přijde on, a to ti udělá určitě. No, ty ho musíš zastřelit, já jsem ho včera zastřelil na Sildeku, okamžitě jsem ho, nečekal, zastřelil jsem ho. Ale zase bych ho vylepšil, ale to zase nechceme jinou ligu. Ano. Stojí trošičku hodně na, ne, no, ale je to, o tu manu vlastně jde o ten coil, ale tím, že to dělá vlastně pořád. No, ale jako souhlas. Ale ty nechci zabíjet jedna jedničky s coming to play effectama. No. Ale musíš, ne, no, v případě. Musíš, no. A tady si dal, jak ti říkám, oni to vylepšují ty karty, všimni si, vždycky bylo za 3 money haste, kdysi dávno, ne, tak tohle za 2 money haste, kdysi dávno, a teď dají za 2 money haste flying, potom dají za 2 money haste flying exalted, je kámo, to půjde. Ne, ale ty modro-červený, tyhle ty. Aha. Či těch wizardů, tohle ještě elementál, takový to kousek toho bylo, ale tohle, těch wizardů je strašně moc. Adelise z Dominárie, která dávala, máte stejný text, jo, a dává všem wizardům +1/+1. Jo, ona to si někde hraje na EDHčku. No a tak tohle budeš takhle jako to fakt, tohle z toho smrdí standardem, pěkným standardovým modro-červeným deckem. Má to červený lightning bolt, když máš wizardy, modrý counterspell, když máš wizardy. No. Hodně country půl levných, no. Kvalitní elementály. A těch elementálů tam jako je víc, jo, těch jednomanových, dvoumanových, červených. Myslím, že se ti teďka dvojka hodně líbí, že? Ta variabilita je obrovská. Pěkný, to pěkný. Mm. Ale už ta dvojka před tímhle formátem byla hrozně pěkná. Mm. Poslední třeba půl roky je hezká. A s tím jako fakt super. Tak. Landy. Lotus Vale vlevo. No, Lotus Vale vlevo. Stejný obrázek, stejné lekníny. Hexproof navíc. A nehodilo to do hry taply? Já si to nevybavuju. No, nevím. To já se to taky nevybavuju, to já je mnohem moc starý. Bylo to fakt z Weatherlightu, no. Ale mně se prostě nelíbí ta země, já si nemůžu pomoct. Mně připadá, že prostě já chci v druhém, třetím kole mít 3 země a nechci se mi stát, že si líznu v druhém kole druhou a bude to tadle. Jo, že kýpnu Maligen jednu zemi, ale pak si líznu tuhle zemi a zůstanu vyset na jedný, protože nebudu mít druhou. Aha.
No prostě to je můj jakoby nějaký vnitřní feeling. A ale... po tom novém Maligenu se ti to asi nestane, ne? Ale jako rozumím ti. Jako musíš musíš v podstatě vynechat jedno kolo, že? Takhle kdyby přicházela otaplá do hry, tak bys... Ne, to ne, ty vole, to bys měl v třetím kole 5 many. No, že právě. Ne, zabijte toho člověka zase. To pořád zkoušíte. No ne, mě jde o to, že prostě jako fakt jako v druhým, jako když máš jenom dvě země a jedna z nich je ano, tato, tak to je v té... Tak jsi úplně v... No si v kredli, máš sice landy, ale... Nemáš jednu zemi. Proč si nezahrál tu druhou, třetí až této zemi? No, protože jsi měl Lotus Field, už to vidím. No, ale samozřejmě jako ten efekt je hodně silný na to, aby to něco umělo a je super, že to má Hexproof, že vám to konečně nemůžou bořit, jako na rozdíl od těch starých ano. zemí, které to neměli. Uprostřed, vidíš, taky chodí ta pla. Field of Dead. Mně to přijde jako strašně zvláštní efekt. Když přijde tohle anebo jiná země do hry, dostaneš tvar dvojku a musíš mít sedm různých jmen zemí. Ano. Říkal mě včera David Adamus, že dostal na novém standardu na aréně Scapeshift. Uh-huh. Zežralo to, dalo to každou jinou, tak dostal kvanta těch 32 dvojek a uh-huh. teď je to tvoje. Uh-huh. A ještě z něčeho to primilo hejst, ale to už není důležité. Ale to ti David řekl tu celou story. Zahrál tam novou Chandru a spláchnul to všechno. No ne, ono to ještě od nikud mělo hejst a zabilo ho to. Aha. To mi přišlo Chandra jako... nepoužitá. To mi přišlo jako dobrý. A takže jako, proto se jako ocenili, že to jako pěkný. A to se bavíme zase o těch jakoby rampdykách, který se dostanou na dost hodně man a vůbec jim to nevadí. Mm-hmm. A dneska můžeš hrát prostě takový Dualand, Basicu, Temple, ano. jo, těch zemí prostě z různých druhů. Dostaneš na jednu mm-hmm. za každý, že jo? Protože můžu přijít na jednu zřečení, tím skepšitem. Mm-hmm. Ano. A to vpravo se mi prostě líbí, já si nemůžu pomoct. Tak ty si nemůžeš pomoct u mnoha věcí. Za to lízneš, když máš, no prostě se chráníš před tím, když máš nějaký flat. No a hraju jednobarvou, máš chci hrát třeba... Ale máš flat a není tam skoro žádná voda, kromě těch putučků, které tečou z vršku. No, chci hrát prostě třeba monoblack, mm-hmm. tak tohle je prostě super karta do takového deku. Protože prostě, k čemu je 23. svampa? No, že tam hraješ tolik, tak to už máš být mimo turnaj dávno. Proč? 22. No to je jedno, ale když si jako dřív pozdějš, budeš mít pátou zemi. Jo. A ona je k ničemu a barevnou zdroj nepotřebujete tolikrát, takže si můžu dát dvě takovýhle země, který prostě v lejtu, když mám už dost zemí, tak si můžu prolíznout. No to je, souhlasím s tebou. To je Horizon kanopy chudého muže. Horizon kanopy standardového muže. No. A nebo na limited prostě, no? Jako fakt krásná země. Jsem, určitě. No? Pěkným textem. S pěkným textem. Tak. No a na rozloučenou, my jsme tady minule seděli a ty jsi říkal, ještě nám chybí Ringleader, to musí někde vydat. Tak jak jsem viděl spoiler, říkal, hele Ringleader, tak jsem dělal, to se tady musím dát. Jako, ano, takže... to jsi mi dal pěkně, dokonce má i, on jako kdyby, když jestli znáte starého Ringleadera z Apokalypsy, tak víte, jak on jde jako kdyby z dálky, jde tam sám takhle, a tady je to jako jeho bližší pohled, jo? A už se za ním hrnou. Už se za ním hrnou. A tak teď je to celý. Teď je to celý, že to pořád nebude stačit, ale ten Magic se fakt změnil. Ale to nevadí, jako jestli to někdo chce zkusit, tak nevadí, to super. Nevadí, tier 3D, no tak co, ježišmarja. No, a vpravo... Jsi to dal kvůli mému, ani si nevěděl, že to je někde... Mně nenapadlo, že to má Constructed potenciál, to vám řekne Ríša, a děti užije svoje chvíli slávy. No to potřebuji vůbec... si užít, když to řekni ty. Ne, vůbec, mě vůbec nenapadlo, že to je jako Constructed potenciál. Já jsem se díval na tu kartu a strašně jsem se smál k tomu, jaký to má krásný flavor. Ano. Je prostě jednomanový equip, který equipujete za 8, protože bude to takový obrovský těžký kladivo. Dává to +10/+10, logicky ztratíte flying, zkuste s tím lítat, čo, to se nedá. A když si přečtete ten flavor text, there is only one way to be sure it's really dead. Ano. Tak to je prostě fakt krásná flavor karta. Se říká, a říkal jsem si, to je hezký na rozloučení. Jak se říká u nás, jistota je kulomet, tak v tomto případě je to kladivo. No. A opravdu to má konstrukční potenciál na modernu, kdy ve druhém kole jste schopni dát soupeři za 20 jednou potvorou. Jedním útokem. A to takovým způsobem, že hrajete potvoru, která má double strike, když je equipla,
zahrajete ji v prvním je v bílé. Za jednu bílou, no. Za jednu bílou. Jedna, a ve, druhé, ve druhém kole zahrajete Sigardas 8, který říká, že když přijde nějaký equipment, tak můžete dát na potvoru. Zdarma. Zdarma. Zahrajete tady ten kolosus, dáte to tady, přilípnete to a takhle se projedete. Za 20. Za 20. Kluci, to je trojkaretní kupo, ale pěkný. Dokonce je to za víc, je to za 22. Ale smutný na tom je teda to, že dvě se tří části spolu nedělají nic nikdy, že musím říct, že všechny tři. Mm-hmm. Takže to není moc jako teda za mě, no. ale je to hezký. Ale je to hezký, jako kdo si chce vozkoušet, jako na modernu, pomodlit se, vždycky potřebuju s novým Aligenem to tam vydat ruce, proč ne? Ze mě stačí dvě. Vytečnou země, to je no. Tak jako s tím novým Aligenem to vylepšuje, že jo? Potřebuješ jako stabilizovat. Jo, akorát ten soupeř to už v té dalších hrách taky bude stabilizovat, jo? Myslíš, jedním bleskem. třeba. Tak. My vám děkujeme za pozornost. Rozšířilo se to. Nabídka pre-release se rozšířila. Friendly, competitive. No, takže friendly znamená jeden pět boost. Kol, v prvním kole promo, potom booster za výhru. A booster pro undefeated. Ano, booster pro undefeated, když to slíbil, tak to už musíme takhle nechat. A nebo pro 5-0. Nebo to je to tež, pro prvního. Já jsem dával undefeated. Undefeated, já si myslím, že jsem jednou byl druhý na tiebreaker, dostal jsem booster. Já jsem prostě hodnej. Jo. Já jsem hodnej na všechny, když jsou hodní na mě. Tak potom je v sobotu ještě competitive, to jsou pro ty, kteří chtějí grindit a mít to 8. Velké ceny. Ano, jo. Ceny jenom do top 8. Pokud vás bude 8, tak ceny do top 4 nebo do top 2. A v neděli 2 HGčko a friendly. Tak. No, takže 5 variant, může si přijít zahrát. 5 variant už od pátku. Ještě potom otevíráme případně další, pokud byste někdo chtěli. Tak jo. Tak. Vám děkujeme za pozornost. Ano. Zajděte si zahrát. Připadá nám, že Sara je fajn a že se určitě pobavíte, až tam je spousta interakcí. Jasně, určitě zkuste, jako říkáme vždycky, Prevko je něco nového a krásného. Krásná zábava. Ano. Mějte se hezky a pěkné léto z Black Lotusu.